Vážení diváci, začíná už 8. přehlídka nejrůznějších událostí, které se před mnoha desítkami let odehrály tady na pražském Václavském náměstí. Během těch předchozích 7 pořadů už jsem vám mnohokrát řekl, jakou úlohu hrálo toto náměstí v našich dějinách, jak se během času měnila jeho tvář. Stačí tedy dodat, že dnes nás čekají léta 1937 a z části 1938. Uvidíte celkem 3 pohřby, včetně pohřbu Masarykova, dále 3 nebo 4 v celku veselé průvody a jednu zcela vážnou oslavu 1. máje. Začneme prvním z těch pohřbů. Z budovy Sokola Pražského v Sokolské ulici byl vypraven pohřeb Renaty Tyršové, manželky jednoho ze zakladatelů Sokola, doktora Miroslava Tyrše. Tím druhým zakladatelem byl její otec Jindřich Figner. Renata Tyršová, která svého muže přežila o 53 let, byla až do svých posledních dnů jakousi patronkou a ochránkyní Sokola. Zúčastňovala se všech jeho významných akcí a byla činná i v jiných oblastech veřejného života. V pohřebním průvodu, který směřoval na Olšany, dá se kromě starosty Bukovského poznat i mnoho osobností z politického a vědeckého světa. Jenže kvůli krátkosti filmu není čas jej jmenovat. Poznali byste sami, která strana nám tady teď pochoduje? Teď ještě ne? Ale tady už je to jasné. Po vzoru několika dalších pořídila si i tato strana uniformovanou mládež, která měla na košili vyšito kladivo překřížené brkem, tedy znak Československé strany národně socialistické. Za pěkného májového dopoledne takto kráčeli z Vinohrad až na Strahovský stadion, aby si připomněli a oslavili 40. výročí založení své strany, která se zpočátku jmenovala Národně sociální. Na tribuně před Melantrichem bylo celé její vedení. Fráňa Zemínová, Emil Franke, zakladatel Václav Klofáč, nový pražský primátor Petr Zenkl, Alois Tučný a další. Na Strahov bylo odtud ještě daleko. Průvod půjde po nábřeží, přes Karlův most a pak pěkně do kopečka Nerudovou ulicí a Úvozem. Až se v historii Václavského náměstí dostaneme do prvních poválečných let, uvidíme velký průvod k 50. výročí založení této strany. Tento pestrobarevný průvod se odehrál během celostátního manifestačního sjezdu republikánského dorostu Československého venkova. Pod tímto dlouhým názvem se skrývali mladí agrárníci, čili zemědělská mládež. Na koních, na vozech a hlavně pěšky procházel průvod z Vinohrad na Staroměstské náměstí více než 3 hodiny. Vše bylo naaranžováno do posledního detailu, včetně transparentů a alegorických vozů. Za historickým jezdeckým průvodem šla nejprve mládež z Podkarpatské Rusy, následovala Morava a Slezsko a nakonec Čechy. Průvod uzavírali Chodové. Prací vybudujeme, odvahou zabezpečíme budoucnost naší vlasti. To bylo ústřední heslo tohoto sjezdu. V průvodu se mimo jiné objevily 2000 jezdců na koních, takzvaná selská jízda, a dokonce i 2000 cyklistů, což kamera vůbec nezachytila. Nevím, co doopravdy vidíte na svých obrazovkách, ale tato reportáž byla oznamována jako náš první barevný film. Přesnější by bylo říkat dvoubarevný, protože obraz vznikal sloučením červené a modré barvy a jejich odstínů. K větší dokonalosti chyběla barva žlutá. Jediné, co vycházelo celkem věrně, byly naše státní vlajky.
6 dní po radostné agrární manifestaci stalo se Václavské náměstí dějištěm pohřbu doktora Karla Kramáře, jednoho ze zakladatelů našeho státu a prvního předsedy vlády. Kramářův pohřeb, kterého se zúčastnili všechny vrstvy národa, politické strany, spolky, cechy, armáda, legionáři, vědecká obec, jsme si už v našem cyklu podrobně ukazovali. A tak si jen několika záběry připomeňme jeho velikost, z minulosti srovnatelnou snad jenom s okázalým pohřbem spisovatele Jiráska. Od Národního muzea na Olšany se nešlo rovnou nahoru po Fašově třídě, ale zvláštní oklikou, Jungmannovou ulicí na Karlova náměstí a dále Žitnou a Francouzskou na náměstí krále Jiřího z Poděbrad. Nakonec na tu Fošovu, čili Vinohradskou třídu, přece jenom došlo. Pohřeb největší a nejsmutnější. Nejen Václavské náměstí a Praha, ale celá republika až do poslední výsky byla díky rozhlasové reportáži účastná loučení s prvním prezidentem republiky Tomášem Garrigue Masarykem. Tomuto pohřbu jsme věnovali dokonce 2 celé pořady, a tak snad není třeba nic dodávat. Snad jen, že smuteční průvod z Pražského hradu na Wilsonova nádraží šel přes Klárov, kolem parlamentu, po nábřeží k Národnímu divadlu a po Národní třídě sem na Václavské náměstí. Generál Syrový jel na koni, ale pro prezidenta Beneše, pro Masarykova syna Jana, pro ministry, poslance a senátory, kteří většinou již nebyli nejmladší, musela být ta dlouhá a pomalá chůze velmi namáhavá. Z nádraží byla rakev s ostatky T.G. Masaryka převezena zvláštním vlakem do Lán, kde téhož večera byla na místním hřbitůvku za zvuku státní hymen uložena do hrobu, ve kterém už 14 let byla pochována jeho manželka Charlotte. Od tohoto pohřbu na samém začátku podzimu 1937 až do jara následujícího roku se na Václavském náměstí neudálo nic, co by filmařům stálo za pozornost. Pak přišel 1. máj 1938. Na oslavu svátku práce se na náměstí poprvé v historii společně sešly všechny politické strany. Oslavy, kterou uspořádala Národní rada Československá pod heslem Za jednotu národa, bezpečnost republiky, demokracie a mír, se zúčastnilo na 120 000 lidí. Od 9:30 ze všech ulic proudily na náměstí mohutné zástupy. V 11 hodin slavnost začala vztyčením státní vlajky, hymnami a svatováclavským chorálem. Této velké národní manifestace existovalo až dosud jenom pár záběrů. Teprve nedávno se objevily další, ze kterých je patrné, že tuto významnou událost sledovalo nebývalé množství filmových kamer. Hlavní projev přednesl pražský primátor dr. Petr Zenkl. Vzdal hold naší armádě a pokračoval mimo jiné těmito slovy. Chceme touto společnou oslavou dát jasně najevo, že u všech československých stran je mnohem více toho, co je spojuje, než toho, co je dělí. Hrdý, sebevědomý národ nedá se natrvalo spoutat v otroctví jiným národem.
pro zachování míru musíme především zůstat věrni sami sobě a svému historickému poslání v Evropě. Musíme zůstat pevní a jednotní. Pro důstojný život národa je nutno žít a pracovat. Někdy je však nutno i umírat. My sami můžeme zemřít, ale národ bude žít. Slibujeme, že svůj národ nezradíme a věříme, že ve svém spravedlivém zápase zvítězíme. Tolik Petr Zenkl. Projev zapůsobil na všechny shromážděné mohutným dojmem. Jenže další vývoj v Evropě na tato velká a upřímně míněná slova bohužel příliš nedbal. Jednotlivé partaje se stále více předháněly v tom, která bude mít průvod delší, mohutnější a výpravnější. Ve všech těchto kritériích by určitě zvítězila sociální demokracie. Jejíž průvod z 5. června 1938 byl jednak radostnou oslavou 60. výročí založení strany, jednak manifestací za zachování demokracie v zemi, za zachování republiky. Na 150 tisíc straníků pochodovalo před prezidentem Benešem a vedením strany. V průvodu bylo vidět také mnoho koní a kolem 200 všelijakých automobilů a dalších vozidel. Chce-li někdo vidět, jak vypadaly tehdejší alegorické vozy, nenajde názornější příklad, než byl tento průvod a než je tento film, na kterém se dochovaly i záběry, které se do tehdejšího filmového týdeníku nevešly. Bylo zde vše, od pouličního kropiče z 19. století až po věrnou maketu nejmodernější lokomotivy. Jedno je jisté, v dnešních poměrech by příprava a výroba toho všeho byla asi k nezaplacení. Barevnými záběry filmového amatéra Stanislava Olmera si teď na závěr dnešního pořadu připomínáme velkolepý průvod o 10. všesokolském sletu. Čtyřhodinový průvod Prahou i celý průběh sletu byl obrovskou celonárodní manifestací proti všemu, čemu se nakonec z různých příčin nepodařilo zabránit. Ale ta celonárodní jednota, to vzepětí vlastenectví, národní hrdosti a víry v budoucnost,
měli v tu chvíli pro lid této republiky cenu zlata. Na začátku příštího pořadu se k tomuto významnému průvodu ještě na chvíli vrátíme. Desátý všesokolský sled byl poslední radostnou událostí nejenom tady na Václavském náměstí, ale v celé zemi. Pak už následovaly marné demonstrace proti odtržení Sudet, podivné období takzvané druhé republiky a nakonec německá okupace, během které se tady na Václavském náměstí děly věci do té doby nevídané. Příště už to uvidíte.